Ahoj, opět vítám na kanále Agroracel u dalšího videa a dneska se kouknem na takové dušíčky. Je to jak památka vlastně svatých, tak i dále zemřelých. kdy se pak dále chodí na hroby a uctívá se vlastně památka zesnulých. Nějakou formou, ať už třeba zapálení svíček nebo položení věnce, úprava hrobu, anebo může být i nějakou vzpomínkou. Já vlastně, když chodím na dušičky na ten hrob, tak se koukám, jaký jsou zrovna moderní trendy, ale i zároveň uklidím ten hrob od spadaného listí, jehličí, zametení a podobně. Nejčastější rostlinou používanou na dušičky je chryzantéma. Může být různě jednobarevná nebo i vícebarevná. Dále jsou to pak nejrůznější prostě věnce, ať už z nějakého chvojí, anebo může to být i z různých šišek, ale i třeba takhle krásně nadzdobené, vlastně připravené nějaké korpusy, anebo nějaké různé květiny. Te fantazii se prostě meze nekladou. Dušičky se slaví 2. listopadu, kdy už vlastně prodejní doba těch květin začíná o tři dny až týden dřív. A nejkrásnější je ty hroby navštěvovat vlastně k večeru, protože jsou všude rozsvícený ty vlastně svíčky. A vypadá to prostě nádherně. A osobně bych ještě volil něco, co se dá snadno udržovat, co nějakou dobu na tom hřbitově prostě vydrží. Když tak nějaký ty věnce a to aranžma si uděláme v nějakém následujícím videu. Já doufám, že se vám dnešní videjko líbilo, proto nezapomeň dávat odběr, komentář, palec nahoru a u dalšího videa zatím čau.